Tak, zdravím, já vás vítám zpět a zkusíme teda druhý pokus. Po trošku po delší době, ale to nevadí. Mně se téhle hry moc nechtělo, ale zkusíme to. Jo, my jsme skončili tady, yes. No jasné. Jo, máme tu pazouru, že? No jasné. Takový psycha zase, já to nedám. Jen se to úplně kokocky ovládá. Kde byl tady ten čůra někde? Pryč! Zavřík! To je kokot! Jako minule, ty vole, já to nemám nervy, nemám nervy. To je debil! Jsem mrtvej! Yes! Hajzle jeden, ještě se ti čoudí od hlavy. Já na to nemám nervy. Je to moc psycho. Jo, tady to je... Páčit zámek, ok. Už jsme dělali, se na to podíváme ještě jednou. Takhle, yes. Zavři za sebou. Blokče, ano, zablokuj to, ano, zablokuj. Tak, kuka. Tady jsme už nebyli, že? Ale to... Jej, tohle to je jiný. Tak já zase zkusím to udělat, takže momentík. No tak trošku po delší době jsem na to přišel, takže takhle, yes. Jo, vezmi to, výborně jdeme. Pokračujeme dále. Ach, jo, ty vole, to mi dává tohle. Se se chcípnu, tak na to fakt seru. Čekaj, já jdu nejdřív sem teda, čeknout. A, tady nic není. Úžasné. Super. Jo. Čekaj, já jsem musel poznat ty pasti, já ho vidím totálně. Otevřít, yes. Ne, tři. Žádná jiná pastička tady není, že? Zablokuj určitě. Fakt musím čumět pod nohy, to nějak nejde. Odemknout, nemám soukolí. Počkej. Něco nic tu, nic nenalezem. To je baseballka, hej, to by se co hodila. Ach jo, nemám soukolí, jsem se to vyplejtval na tu pitomou skříň. Počkej, čum na cestu, vole. Já si možná, ty na sebe odkoštětě, to by možná bylo lepší. Já si možná zesílím světlost, abych viděl, takže momentí. No, tak jsem si to trošku zesílil. Takže to je sklá, tohle to je, kolečko je poblíž. What? Kolečko je poblíž, co to znamená? Tady byla ta pás, že? OK. Počkej. Já jsem zpátky, takže počkej. Wow, tam něco proběhlo. A to bylo... Já se neškodní, počkej. Ale jak bych to mohl udělat? To někdo bude, ty vole. Prdele. Co je tady? Wow, já mám psycha, ale. Ne. Takže počkej, když to někdo přijde, tak já si nenastražím tu past, ale... Problém bude, že já to nestihnu. Já půjde z matku, tady to je úplně... Víte, co myslím? Dílna, nechci. Čum na cestu. Wow, mám lagy, nevím proč. To je ještě jenom z druhé strany, OK. No je lékárnička, nějaká střína. Ne. Hej, já to úplně nesnáším, tohleto. Stříkačka se zdraví. Co je tady? To je ještě jenom z druhé strany. Takže nějaká cesta sem a jinak sem rychle jít a nastražit ten drát. OK. Ale mám lagy a nevím proč. A, pokud máš pojistku, tak ji můžeš použít, jak to je co rozvědět.
Člověče, můžeš. Oh shit. Smaž se. Porně. Počkej, za ještě mu druhý stran uvolní. Já nevím, počkej. To třeba. Ještě tam rychle zdrhnu. Tam bude ještě někdo určitě, já si to pamatuju, myslím. Počkej, jak to je rychle. Nic moc. No a ze stolu? Sebrat? Cože? Hej, to je možná... To je možná trošku lepší. Přečíst dokument. Marie, oni těm lidem říkají duše nemusí, ale mě to lepší možná. Blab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 la. Vlastně to absolutně nezajímá. Co je tohleto? Stolní lampa. Hej, takových zbraní. Ne, to nechci. Chci tu od stolu, s tím bych se trefil líp já. Wow. Kurva! Táně opíče, vole. Kolo ventilu. What? Oh shit. Ty debile! Ne, špatně jdu. Já jsem si to měl zablokovat, ty vole. Teď jsem v prdeli. No jo. A jsem v píči. Mám lagy! Dying. Tak pojď. Pojď, pojď, chlapče. To je smrt. Ká. Pojď, no pojď, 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 no pojď, tady jsem, pojď, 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 no pojď, ale. No jasné. Ha! Headshot. Ne, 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 nechci. Mrtvola prohledat, nic nenalezeno. Tak, dobrý. Mrtvola prohledat. Už na to přicházím na kloup. Takže, počkej, musím zpátky, ne, nastražil jsem si to, ne. Ah. To bylo psycho, nemalé, nemalé. Byla hrubá na mě, ty vole, pojď. Já jsem úplně koko, že jsem si ty dveře otevřel, úplně mě to mělo napadnout. Teď musím zpátky. To doufám, a žádný psycha, prosím, už ne. Ne, počkej, ale tady přece nic nebylo. Jo, já potřebuji něčemu, jo, tady. Wow. Myšičky. Ale tohleto je... Tohle to je ještě dobrý takový ty fighty, ale... Počkej, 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 počkej. Nemám pojistku! Kurva, jsem prdělý, počkej. Zavři. A zablokuji. A je, tady to se taky. Počkej, čum na cestu, vole. Ne, nechci zažít další shopping smrt. Co to je? Jo, to je schodiště. Čum, čum, čum na cestu. Dveře. Vypáčit zámek, možná za chvilku. Čekej, zajištěno z druhé strany. Ne. Tak jo. Jak to tady uděláme? Takhle, takhle. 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 Ne, jsem to už měl. Dobré. Otevři. Žádná past, ne, ne, ne. Zavři. Zavlokuj. Výborně. Tak jo, co tu máme? Skřínku, nic. O, žádný drát, ne? Dobré. Ou, poklad. Ani se nalezeno. Zazvení. Otevři dvere. A nic. Počkej, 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 počkej. Ještě tam budu muset zdrhnout určitě zase. Zablokuj. A nechám si otevřený tady ty dveře. A ještě tak jsem, ještě tak tam rychle zapluju. Až pojistku? Hele, já mám pojistku, ok. Já jsem ji našel, takže počkej. Jej, další psycho, ty vole. Počkej, ukáž. Ne, je tam zatím vkládat nebudu.
A tam někdo bude, ty vole. No jasné. Loší tam! Zavřej! Ah. Smaž se, kriple. Wow. Ten mi dal. Mám pojistku. Jo, vlastně tu pojistku nemůžu vzít. Oh shit. Já jsem si vyplýtval, jsem si nemusel. Ale baseballka, pojď, bere. Možná byl jenom jeden. Jako dva ne. Ujpínám to. Co je zde? Čekaj, tam vlastně bylo... Vlastně to jsem vypáčil, že? Tady musím ještě vypáčit, ok. Takhle. Takhle, takhle. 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 Takhle a takhle. Ne. Hej, to mi nevíde. Počkej, musím znovu. Takhle, yes. Tak, pojď. Žádná past. Zablokuj. Berla. Hej, čím se dá lipnatit? Asi baseballkou, co? Kartička prohledat, prohledej. Tu, nic. Zablokoval jsem se, yes. Počkej. Berla, nechci berlu. Stříkačku ze... Já jsem plný, počkej, já jsem se vyléčit. Ach, píchni si tu drogu. Tak jo. Stříkačka ze zdraví. Takže můžu maximálně 4, jo? Ok, doufám, že to nebude zase nějaký týpek. Je na to jebu. Wow. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Nesnáším dvě cesty. Absolutně nesnáším dvě cesty. Wow, bojím, bojím, bojím. Otevřít, žádná past, super. To je, mám lagy, ne, nic nenalezeno. Cvíkačka se zdravím, plnej jsem. Nic, jsem už tak zalezu, jo, ok. Hej, já mám plně nervy z tady ty, já úplně nesnáším. Wow. No to si děláš prdel. Se zabiju. Počkej, žebřík, ne, ne. Já radši takhle. Ne! Co to bylo? Co? Co to bylo? Co to bylo? Je tamhle ten někdo. Hej, lol. Že... Ne, útěk. Já jsem vlastně jsem stopal fraz, protože ty jo, já mám fakt lagy a když to resetnu, tak mi je to OK. Nic. Wow, další cesta, ty hodí do prdele. Vypáčit zámek, OK. Ale zvuk nebudu moc co páčit, jakože. Musíme takhle, stopro. Tohle dáme sem. To necháme takhle. A máme to. Ani o tom nevím. Tak pojď. Zavři! Ježiš, ta lama. Bože. Kdyby to nebylo kokotský ovládání, tak... Tak třeba. By to bylo OK. Pojď. Takže mám další dveře, když tak zalezem. Žádná past. No, a je to v prdeli. A zase minuta. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Co mám dělat? Já potřebuju cívku, kurva. Ne, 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 počkej, počkej, počkej. Ne, uzavřeno, ty vole. Dělej, kudy. Otevři. Čtyři, vole. Dělej, ale mám, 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 mám. Dělej, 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 dělej. Co? Ne, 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 to nestínu. Ne, ne, já zmatkuju, já zmatkuju, já zmatkuju. Ne, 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 to nedávám, nedám. Nedávám to. Ne, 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 ne. To nedávám. Tohle nedávám. To nedávám. Strej! Kolik mi zbylo, ty vole? 20 sekund. Oh my god. No nic, dámy a panové, tady to ukončuju. Já se s vám loučím a příště se těšte na... psycha. Zase něco bude. Tak jo, zdravím, zduč!